Ambulance reprodukční imunologie dává párům naději na dítě. Je určená těm, u kterých selhávají i zavedené metody asistované reprodukce. Vyšetření dokáže odhalit příčinu neplodnosti spojenou s imunitním systémem. Ve fakultní nemocnici Olomouc ambulance funguje už rok. Za tu dobu nyní nemocnice eviduje první miminka narozená maminkám, které se vytouženého dítěte dočkali. Tuto komplexní péči nabízí jen několik málo zdravotních zařízení v celém Česku.